Ahoj, děti! Stranu 29, nadepsanou B13, zakončíme třetím cvičením. Zadání, jednoduché, chviličku počkám, než se přečtete. Ano. Prohlížej a napiš. Tak prohlížet budeme ciferníky a budeme psát, kolik je na nich hodin, kolik ukazují. Tak, velká ručička nahoru, takže celé hodiny se ukazují, malá ručička ukazuje přímo na osmičku, takže na těchto hodinách je osm hodin. Tak, na dalších velká ručička nahoru, ano, celá hodina, malá ukazuje a pozor na dvojku, ale svítí červeně jako ta malá ručička 14. Takže tady je myšleno, že to nejsou dvě hodiny v noci, když je tma, ale dvě hodiny po obědě odpoledne, kdy těmto dvěma hodinám také říkáme 14 hodin. Takže tam dáme 14. Jsou to dvě hodiny odpoledne, 14 hodin. Zkuste dodělat ty další tři ciferníky. Přerušte video. Tak, celá hodina, ručička nahoru a co? Malá ukazuje na jedničku, ale svítí tady červeně třináctka, takže to znamená, že tyto hodiny ukazují jednu hodinu po obědě odpoledne, čili třináct hodin. Tady ukazují tři hodiny odpoledne, čili 15 hodin. No, a tady zatím nesvítí nic červeně, je tady jenom ta devítka, to je 9 hodin. Dopoledne to většinou začíná matematika. Tak, máte to stejně? Jestli ano, tak jste to vyřešili správně. A já vám gratuluju, protože se začínáte orientovat v hodinách, a to je důležité.